OK, takže Juicelady, já vás vítám u dnešního videa. Dneska to je tutoriál na to, jak nainstalovat GTA San Andreas na mobil. Je to velice jednoduché. Dáte si Google, nebo jakýkoliv vyhledávač. A brzy pod tím videem budete mít odkaz, odkaz na tuto stránku. Na tuhleto přesně tady Grand Theft Auto San Andreas, přesně na tuhleto, tady budete mít stránky, odkaz pod videem. Vy si stáhnete tady to Grand Theft Auto San Andreas, to zelený si stáhnete, je už tam odstažený, ale vy si stáhnete to tuhleto, to, ještě to zelený si stáhnete, co tady je. Stáhnete si, tuhleto si stáhnete a potom si ještě stáhnete tuhleto, to OBBčko. Potom si ještě stáhnete to OBBčko, to znamená, tuhleto si ještě stáhnete, co má 1,64 giga. Až se vám to stáhne, prostě tuhleto, stáhnete si, tuhleto si stáhnete. A potom si ještě stáhnete tuhleto. Až si ho stáhnete, tak půjdete na obchod Play. Tam si napíšete Zarchiver. Tady si stáhnete ten Zarchiver. A až to budete mít, tak si to otevřete. Půjdete do Download. A nebudete mít možná, nevím. A tady budete mít com Rockstar Games GTA San Andreas. A nebo budete dostažené, tak a tady si najdete to GTA San Andreas. Tak tady GTA San Andreas, to si nainstalujete. Nebudete to moc zapnout. Když to otevřete, tak se vám tam ukáže tuhleto. To znamená, že vy si to vypnete zase. No to je jedno. Dáte si znova ten Zarchiver a tady ten druhý soubor se jmenuje Grand Theft Auto San Andreas verze 1.8. Tudle to, je to jak má to 1,76 giga. Tudle to takhle. To si otevřete, to, byste nevěděli, je to prostě tuhleto. To si otevřete, dáte rozbalit, tak vytvořit novou složku, si vytvoříte, to je, jak se budu jmenovat, a sem to dáte. Já se vám zase přihlásím, až to budu mít prostě, až se mi to tam rozbalí do toho. Takže zatím čau. A až prostě to budete mít, takhle tuhleto, to musíte, až to bude GTA San Andreas, tuhleto si můžete, nemusíte čistě rýdnout, tak. Podržíte to chvilku, tokom rockstargames.gta San Andreas, a tady dáte ty nůžtičky, tuhlety nůžtičky, to vyjmout dáte, tak. Tečka, kliknete na to, tuhleto nahoře, na tuhleto se kliknete takhle a dáte paměť zařízení dáte.
tak tady kliknete na Android, tady kliknete na OBB a tady u toho OBB kliknete na tuhleto leto, to zelený, máte tady to. Tuhleto zelený. A to kliknete a dá se vám sem složka GTA San Andreas. Můžete ji vidět, tak tady můžete vidět. No, potom už si jenom dáte hlavní plochu. To je jenom menší chyba. No, chyba. Jste velké na chvilku stopnout, že přišel. No, dáte hlavní plochu, zapnete GTA San Andreas a už by vám to mělo běžet. Mělo by tam být tuhleto, už vám to normálně mělo běžet. Tady dáte offline, jestli se nechcete přihlašovat. Start game. No a už si můžeme užít hru. On the East Coast, it was time to go home. How you get so fly, huh? Takže já se s váma loučím a čau.